lidi! Takže, já vás vítám u videa. Vítejte na Unicorn TV. Unicorn. A vítejte u videa. Takže tohle je spíš takový seznamovací video. A víte, já jsem si založila účet na YouTube. Arino! Pardon, to je můj pes, tak jako kňučí. Ha. Ale já jsem si založila účet na YouTube, protože spoustu kamarádů mi říkalo, že jsem hrozná herečka a že mám dobrý ksichty a tak, že bych prostě měla natáčet na YouTube, protože já jim někdy natáčím nějaký videa, aby se mi to mohla poslat, když jsem třeba v zahraničí nebo tak. A oni říkají, že mám prý hrozně dobrý, tak aby jsem si založila účet na YouTube a blablabla. Takže jsem si ho založila čerstvě, doufám, že mi to prostě bude, že všechno bude OK. Vím, že jsou ty začátky že nejtěžší a že budu ty videa víc a víc zlepšovat, takže třeba to bude lepší a lepší. A lepší a lepší, když se ještě pak naučím se víc s tím stříhání videí a tak, takže já myslím, že by jako nemusel být žádný problém v tom, aby jsem se nějak jako zlepšovala a začala by jsem být třeba, že bych začala mít třeba i nějaký odběratele, třeba, nebo bych měla i nějaký lajky na tom, nějaký lajky. Prostě bych měla nějaký like na videích, tak by jsem se třeba mohla stát slavnější, jako je třeba Detel.cz nebo TV Twix. Jo, to by možná šlo. Bude se stávat, že budu mít taky nějaký videa s nějakou návštěvou, nějak mám mýma kámoškama nebo tak, s rodinkou a tak. Nebo s rodinkou, myslím si tak tou mojí kamarádskou rodinkou. Ne. Jo, ale někdy. No ale protože jsem se ještě moc nenaučila s YouTubem, tak nevím, budu se muset snažit prostě dělat všechno pro to, aby to bylo to nejlepší a budu muset teď utěšit svého psa. Arino! No. Ona totiž hrozně kničí u dveří, protože se rovna odešel páníček. Ty vole, už mě štve tady to její kňučení a tak. No ale to je jedno, já jsem hlavně spíš chtěla říct, jako že jsem si udělala účet na YouTube, ty vole, že jsem si udělala kanál a že budu natáčet videa, budu doufat, že se vám to bude všechno líbit, budu se sebe dělat co největšího idiota na YouTube, aby jsem se stala slavnější a všechno vás to bavilo. Takže lidi, doufám, že se budete dívat na Unicorn TV, takže čau!